Tak jsem se cestou domů stavila v Shin Foodu. A asi bys to měla zakázat. Boha jeho. Zase jsem tam měla strašně nákup a to jsem chtěla jenom topoky pořídit, abych to se ségrou si mohla na Vánoce udělat. A samozřejmě doplnit kimči, zásobu do nového roku. Takže nová značka, vyzkouším. Už tam tady tu klasickou, která je teďka mě tady přijde trošku nějaká natrhla asi z té cesty. Tak to už tam nedělají ve velkém balení. Takže vyzkouším tohle, snad to dokáže nahradit. Dá, co jsem ještě pořizovala? Jo, rybí koláčky, právě do toho topoky. Tady to jsou rýžové nudle, tenké, když ten moc ten se nepadají. To jsou právě na to topoky, který si chci dělat, korejský se ségrou. A tohle je už rovnou předpřipravená koupená omáčka na to, aby jsme se s tím úplně netýrali. Dál jsem tam koupila zase nějaký ty instantní polívku udon. Dál nějaký hroznový dobrý bonbonky, úplně zbožňuju hroznovou příchuť, ale i asijskou. Asijská hrozná příchuť, to je úplně jiný level a je to výborný. Dál předpřipravený těsto na různý takový ty taštičky, fakt to strašně usnadňuje život a připravu všeho, koukám, tady mám ještě něco hroznového a tady to, pozor. Přiznávám, že to jsem pořídila hlavně kvůli tomu, že tady bylo Park Seo Joon na obalu, když jsem ho viděla. Hromadě těch jiných knedlíčků, tak jsem prostě koupila tady ten, i když to bylo dvojbalení, i když to stálo asi 300, možná 400 korun, ale prostě je tam můj crush, takže jsem si to kvůli tomu koupila. Doufám, že to bude dobrý, je to nějaký tradiční knedlíček, ani nevím, že je plněný, prostě mě stačilo, že na tom je Park Seo Joon. Nic no, tak to jdu rozebrat do mrazáku. Já ještě jsem zapomněla, že jsem pořídila bibimbap, který je v akci, tak si ho jdeme hnedka teďka udělat. 50% je výborný. Rejže s nějakou omáčkou, vidím, jak to bude chutnat. Je to předpřipravený, tak asi nebude to žádná sláva. Tohle vypadá hustě. Oh yeah. Rejže přivařená plus omáčka ze sojových pasty bibimbap. Oboje musíme ohřát mikrovlnce. Hele, ježička. No to je prostě jídlo, který si ohřeju vždycky v supermarketu a rovnou to jde na oběd. Mm-hmm. První menší problém, zelenina probíjela mikrovlnce, má tady ten stříbrný vnitřek, přestože je napsaná, že nemá patřit do mikrovlnky, no, tak uvidíme. Zbytek už nedělá problémy, tohle tam prostě jenom přidáme. Takhle tady vypadá finální produkt, už jsem to promíchala, tohle je s tím tofu. Je to mírně pikantní, není to nic hroznýho, ale třeba David už to nedává. Navíc ještě teda je ten gochujang? Já si nevím. Já se jednou naučím číst korejsky, ale teďka to ještě nevím. Každopádně to je další pikantní část, ale měla přijít do tohle jídla. Teďka vypadá jako rejže se zeleninou, což v podstatě je rejže se zeleninou. Měla by tam přijít ještě tohle a je tam ještě ten sezamový olej, který tady proměnil celý pokoj. A moje krásné výhulky, jsou nádherný. Jsou nejnádhernější. To je tam? Dobrý. Hlavně neschodit z tramvajky. No. Mám takový pocit, že se nemám šanci vejít. Tohle to je kufr a ještě budu mít dvě tašky. A i tak to asi nezavřu. Tady to jsou i věci jako dárky a věci, co povezu. A... oh, bože, bože. Oh, bože, bože. Táta to sdělal vaječný likér. No. Dobře ti to jde, tati. Je to hezký. Šikovná slečna. Juki ví, že to je stůl, že na stole se neleží. Ale dobře, jsi stresovaná, nechám tě v klidu. Vánoce můžu začít, dorazila jsem k rodičům na barák. Kočka je úplně vystresovaná, ale furt se teďka mi obtírá o kolena, o lítka a takhle. Jsme tu všichni, jsme tu táta a jeho holky a babča samozřejmě. Čekáme návštěvy, budeme tady teda do 25. jsem dneska zjistila, myslela jsem, že tady budeme díl, ale vzhledem k tomu, že jsem vázaná na Sašku a na auto, protože to prostě nepoberu i s tou kočkou, co to bylo dneska stěhování národů, tak prostě jsem tady tak krátce, ale je sobota, což znamená, že 22. No prostě tak, pohoda může začít, práce snad mě nečeká, no určitě ne o svácích, takže... nemohla jsem se dočkat, jsem fakt vyčerpaná po tom všem. Jinak jsem teda strašně pozadu s videama, co se týče herního kalendáře, o vlozích vůbec nemluvím, jako to nevím, to z toho se stříhám jeden, dva vlogy do konce roku. Ale no, vzala jsem se sem mikrofon, něco málo mám nachystáno, aspoň offline, musím to vymyslet, už vlastně potřebuji
jedno závěrečné video, kde vlastně budu asi jenom přát nějaký hezký Vánoce, plus přečtu básničky, doufám, že se tam ještě nějaký objeví. A potom hotovo, no, potom ještě něco na zítra musím vymyslet. A dneska se stříhat ještě video o pečení cukroví, dělala jsem o cibuli, prostě o cukroví a dát to na internet. Doufám, že se mi to, je čtvrt na čtyři, tak doufám, že jsem to stihne nahrát vůbec dneska na tom našem internetu. A samozřejmě chtějí všichni, abych se jim věnovala, takže... Na svůj bramborový salát vyžaduju konkrétní ingredience, konkrétní značek, takže jsem poslala rodiče pořídit Bonduelle hrášek a tohle to jsou prý poslední tři kousky, co byly v obchodě. Nevím proč, když... Byla aspoň ve slevě? Ne. Ani ve slevě nebyly. Za plnou cenu, za 34,90. Za plnou cenu takový kasimora. To je krásný, ale dobrý, tak bramborový salát zachráněn. S Vicky jdeme dělat experiment. To jsou rýžové nudle, který mám z toho Shin Foodu, z korejského obchodu. A jdeme si dělat topu. Ale vzhledem k tomu, že nemáme přesný recept na tu kombinaci ingrediencí, co máme, tak prostě trošku budeme si vymýšlet a snad to bude dobrý. Ani nemáme korejský vývar, co mi dělá nějaký, že je, ale prostě budeme spolíhat na to, že voda to nahradí. V pánvi jsme uvařili vodu a teď do ní přidáme předpřipravenou omáčku na topoky. Snad to bude dobrý, který to má být na 200 ml. Neznáme recept, no úplně. Ty bláho, to je pikantní. To nevím, jestli dáme, snad to trošku se zjemní. Tam dáme půlku cibule, protože jsem to v nějakém receptu viděla, i když se to možná nahrazuje někdy porkem. Hele, Bůh ví, děláme to poprvé, zjistíme, jak to bude vůbec chutnat. Ještě víc pikantní to bude. Teď přidáme tenký rýžový nudle, který se nám trošku tady třepí, jako surimi tyčinky mi to trošku připomíná. Jo. Ale nechutná to jako surimi tyčinky, chutná to jako rejže rozvařená, ne? Nebo to jsi to nechutnala? To je fakt utrák surimi. To jo, no. A v neposlední řadě ještě rybí koláčky, i když to teda nevypadá moc jako ryba, ale... To jsou spíš rybí plátky. Rybí koláčky tomu říkají, fish cake. Plátky tam bylo napsáno. No, v angličtině to je fish cake. Takže tady mražený fish cake. Nahážem to tam. Možná tam dáme víc, ne? Nemáš pocit, že tam možná bych chtěla víc? Trošku přidáme. No a necháme to uvařit teďka. Provařit a hlavně zredukovat. Máme tam docela dost vody. Teda. Hodně se to nafouklo na celou tu vodu, ale jedna věc se neděje a to je redukce tady toho sosu, takhle to nemá být polívkový. No uvidíme, necháme to ještě vyvařovat. Tak to trošku zhoustlo, možná se nám to i trochu přichytilo na spodu, ale řekněme, že je jako dobrý. Jdeme to vyzkoušet, snad nám neupadne huba. Ať pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí. A to má být jako vánoční slogan. Tak jo, tak jdeme snídat tátův vaječný jogurt. Juki, co tady dělají? Co to je tady? Jukisko, všechno v pořádku. Co Juki? Už se ti nelíbí venku? Jsi chtěla furt ven? Ne, domů nejdeš. Jen hezky venku, bočičky, já se podívám za ven. Ne, zůstaň, pojď se mnou ven. Pojď se mnou ven, neboj se. Uteč ven. No jdi ven. Juki. No, už tam byla. Chudák. To ono prší normálně. Sněží. Ježišmarja, co tě to provedli? Už je z tebe venkovní kočka. Ty to teďka budeš stávkovat? Co? Jako ti moc zase není úplně v pohodě. Takový vzruchu. A docela chladno. Neměla jsem kdy za tričku. Co to za kachny tam slyšíš, je? Slyšíš to? Já už jsem v teple. Juki na mě prdí. Jukiska! No, tak jsem přišla o kočku a světíka. Skvěle mi, Juki, pomáháš při balení dárků. Až na to teda, že mi zabíráš většinu stolu. Většinu prostoru na to balení. Jukisko.
No. Mám tady místo na balení. Chceš si jít lehnout někam doprčit? Ne? Ok. Chápu. Je čas? Změní se, tatí. Nechce se mi, zemůže si vzít kazy světa. Jo, mní, dcero. A jako vždy štědrovečerní stůl. Plno řízku, cukroví, když jsem nějak obědu. Mm-hmm. Tam asi spálené řízky jsou, protože se kdy tancovali. Oči krasivé vlečky. Táta dostal operaci na střelení vlasů. Počkej, ale ty jsi to, k Vánocu. Ty jsi to měla vyfotit teďka. Já vím, že jsem říkala, že vás letos na Vánoce vezmu sebou, ale ono to je furt to samý. A už jsem točila tolikrát Vánoce, že poprvé to bylo aspoň co ukazovat a po druhé už mění, po třetí a to už je po čtvrtý snad. Už je to furt stejný, je to furt stejný. Je to krásný, ale furt stejný. A to se mi nelíbí. Děkysko. Dík. A už máme po. Po dvou hodinách jsme asi pochopili cca pravidla. Je dost možný, to hrajeme furt blbě, ale aspoň hrajeme hru Fallout deskovou. Vypadá to tady teďka jako šíleně, protože čtyři hráči rozložení po celém stole a všech možných dalších židličkách. Ale dobrý, my na to přijdeme. My na to přijdeme a zatím nevíme, kdo vyhrává. Tady dochází k menší reorganizaci na závěr roku. Původně tady byly hry, teďka jsou tady kuchařky, aby byly dobře dostupné, aby jsme nebyli líní si vařit, ale vždycky potom sáhli a něco si uvařili. Tady je kočička, ta tady bývala normálně. A jinak tady byly klasické hry, což bylo možné vidět na některých videích, kdy jsem tady točila takhle, jak je teďka ten stromek, že jo, tak tady jsem občas něco točila. Ale s tím, jak se to tady předělávalo, vytahovalo, tak jsem si uvědomila, že minulý rok, nebo ještě tenhle rok, ale připravuju se už na příští rok, na rok 2019, který doufám, že bude pro mě přelomový jak blázen, tak jsem nepřečetla ani jednu knížku, fakt ani jednu za celý rok, takže jsem si hnedka včera pořídila, nevečkej, to dám sem, aby to navazovalo podle nějaký chronologie, co jsem se našla na fórech, tak za tady tím bych se měla přečíst Den draka a potom začít číst tu trilogii, nebo trilogii, tu Válku prastarých, jo, takže takhle, jo. Dobrý, a jsem připravená, že teda se pustím do čtení téhle knížky. Nevím, jestli teda, ne za ten mým portálem, tímhle s tím, tohle s tou knížkou. Určitě tady jsem přečetla všechny a tady jsem se nějak zasekla a tady si navážu Dnem draka a budu pokračovat, pořídím někde první knihu z toho, z té mini trilogie, z té Války prastarých. Každopádně vůbec netuším, kam ten rok utekl. Co? Budeme číst letos? Budeme Jukis? Dobře. Jinak tady vedle se mi stahují opravdu poslední, přísám, že poslední hry, které jsem si koupila v roce 2018, což bylo rozšíření o seasons, o jednotlivý sezóny, roční období, ano, to je to český slovo, to je ten ekvivalent, do Simsu, takže brzy Simstream, i když tenhle vlog vyjde až tak daleko, že to je jedno, nevím, proč to říkám takhle. Overcooked 2, protože byl v akci. Even Colony taky v akci a vždycky jsem potom pokukovala, takže jsem na to zvědavá. A neodolala jsem za celkem furt slušnou pálku, ale už to není taková šílená pálka jako těch 15-16, co to bylo. Tak snad za 899 nebo za kolik. Prostě neodolala jsem, no, Taiko no Tatsujin. Stahuju. No. A to jsou opravdu, přísám, poslední hry v tomhle tom roce. Protože když si uvědomím, co všechno mám digitálně, plus ještě tady novinka, máme novou poličku na hry, kde máme vyskládaný teda hry, co jsou ve fyzických kopiích. Tahle levá část je Davidova, pravá část je má, tady mám pěkně krásně nějaký special edice, řekněme, tady mám všechny, nebo ne všechny, ale tady mám hromadu steelbooků, co mám. Tady mám taky pár steelbooků, tady mám ještě a tady mám ještě, ale tady jsou většinou z japonských her, plus Overwatch, ale steelbooky z Finalka, Person a tak, a prostě fakt krásný steelbooky tady mám. Potom hry, co momentálně hraju, aktuálně, a tady nějaký ten zbytek, tady ty japonský věci, tady ty mimo japonský věci a tady to jsou ještě PS3 a takhle nějak to dál navazuje. Ještě to musím nějak srovnat, ale líbí se mi tady ta nová polička, vypadá hezky.
Jinak dneska jsem se ještě zastavila v tomových hrách, pořídila jsem si další obaly do Shannonu, přestože ještě nemám Shannon, ale už se na tom pracuje, už to prostě bude. Koupila jsem si prostě další tady ty obaly na karty, neodělala jsem a koupila jsem si další trojbaličí karet, plus ještě musím přerozdělit tady ty nový, co jsem dostala k Vánocům, taky musím přerozdělit, koukněte na toho lesklýho Noctise. A tak no, tu bude další plán na večer. Teda ne na večer, doufám, že to tak do hodinky budu mít. Tady mám všechny moje krásný, lesklý, některý i vzácný ty karty Final Fantasy. A no, pustím se do toho, tohle se mi strašně baví, tohle se část. Mě baví to sbírání asi, no, to se dá dělat. Já teď vyrážím do obchoďáku uložit prachy a podívám se do JRCčka, jestli tam náhodou ještě nebude v akci ta malá PlayStation konzole, ta stará retro záležitost. Protože by tam měly mít slavy a za tu cenu si myslím, že už by to za to stálo. Já se skoro neslyším teďka se sluchátkama, až mi do toho zní hudba, nevím, proč to dělám takhle. Včera jsem zkoušela, jestli mi funguje počítač se zvukem, což nefunguje. Doufám, že se mi to podaří opravit, protože teďka to prožím antivirákama, snažím se to opravovat, ale momentální stav je, že pro změnu nefunguje zvuk u počítače, což znamená, že absolutně bych netušila, co stříhám. To zní jako Vitalimov, ale není to tak. Tak tohle je hodně zajímavý nákup, protože v JRCčku jsem opravdu sehnala retro PlayStation za nějakých 1600, možná 1700 z 2700 akce teďka v JRCčku, nevím jak dlouho platí, asi se to tolik neprodává, chápu proč, ale za tuhle cenu jako vzpomínka, jako nostalgie, ok, beru. A ještě jsem si zaskočila do Lidlu, když už jsem byla rady pro nějaký věci na Silvestra, protože prskavky, tak. A ještě potřebuji na česnekovou pomazánku věci a rajčátka a lilek, protože se snažím udělat jeden recept z Gruzie. Až se mi to podaří, doufám, že se mi to podaří, tak to budu dělat pořád navždy a bude to jedna z mých top receptů. Já tu svoji novou misku naprosto zbožňuju, musím ji vychválit, protože tady ta Udon miska, která má asi nějakých 20 centiáků v průměru, je naprosto ideální velikosti na všechny, já nevím, saláty nebo prostě jídla, co nechcete dávat do hlubokého talíře, a všechny ty malé misky jsou prostě titěrný a tady to je úplně boží, boží, miluju ji, fakt že jo. Vždycky, když se blíží konec roku a má začínat nový rok samozřejmě, tak se snažím vytřídit a nějak uklidit, zorganizovat všechno možné pobytě a teďka jsem docela pyšná na to, jaký stav jsem si vytvořila tady v té suchý, řekněme, spíži, kterou tu máme. Protože jako teď jsem to tady teda trošku povyházela něco, nějaký bombony starý asi rok, želatinový, co jsem našla tam nahoře, jak jsem je vyhodila a nějak jsem to přeorganizovala, aby to bylo jednoduše dostupný. Mám tu všemožný, ježišmarja, kokosový mlíka, oleje, jo, tam nějaký věci na kimči, papriky, rajčatový různý konzervy, ať už jsou to krájený, kostkatý, pyré a podobně, tady mám pesto, koukám, tady to mám na buljony, nějaký kary, a nejenom kary, nějaký omáčky z Lidlu, který jsme tady ještě moc neskoušeli, ale tak jako jsou tady schovaný, tu nějak konzervy, tady různý sušený plody, semínka, všechno zatím zabalený, protože do toho se teprve pustíme, ono jako všechno, co bylo vybalené, je tady v tomhle, aby to tady nebylo v těch pytlíkách, tady mám maču, sůl korejskou, nějaký ozdobičky na cukroví vzadu, mám jedlou sodu, různý kypřící prášky, takové zakravinky, vanilkový cukry, pudinky, medy a tak. Všechno mě začíná zlobit, foťák teďka dělá taky nějaký bordel, bože můj, nechci, aby se mi ty věci rozbíjely, ta elektronika, jinak počítač už jsem spravila. Každopádně tady část teda přílohová, řekněme, mám tu čučku, rýži, kinou, ovesní vločky, tady to samozřejmě to často používáme na různý dochucovadla, tady ta paprika, šmár, cibule smažená, přesmažená, úplně výborná. Zase nějaká jiná rejže, co tady máme dál, bulgury, prostě takovýhle kuskusy, přílohový materiály, pohanka a tak. Dva chvíli se zbožňuju, tady ten už jsem říkala, to je ten semolinový tousták, výborný. Tady ten večerní chlebík je taky fajn, jenom se mi nelíbí, že je od značky Penam. Já jsem tady ještě nudle takhle, do různý nudle a různý takový ty závitkový papíry rýžový a tak dále a tak dále. A teď už je konečně čas na oběd, jenom jednoduchý pečený koře se zeleninou a hlavně kapustičky. Mm-hmm. A nevím, jestli jsem někdy sdílala recept na tuhle nivovou
přílohu, nivovej dip, který úplně zbožňuju, ale i kdyby se vám ho už sdílela, tak to ještě jednou řeknu, protože to je úplně vynikající a musíte to vyzkoušet, opravdu. Je to nastrouhaná niva na hrubo, do toho daný 20 stroužky česneku, potom tam přidáte 2 velký žíce Hellmann's majonézy, potom 2 velký žíce Hollandia bílého jogurtu a nesmíte zapomenout, jo, a mandle. Mandle, který namixujete najemno, ale ne úplně na prášek, jenom aby to ještě křupalo, ale nebyly tam obří kusy a všechno to smícháte, nemusíte tam přidávat žádný sol nic, protože ta niva to osolí a je to vynikající a všem, co chutná niva, tak to bude prostě chutnat. Osvěží to právě tady ty jídla, kdy můžete si tu zeleninu v tom namáčet a fakt je to dobrý, vyzkoušejte to. A když to vyzkoušíte, tak mi to napište. No, možná to je trochu strašidelný, ale snažila jsem se udělat fotku na vánoční kartičku, nevím, jestli to nám za minulý rok nebo za tenhle rok. Každopádně dělala jsem podle nějakého tutoriálu jakože reindeer, takže nevím, jak moc se to vidět, jsem si udělala jakože parohy a pihy a la nevím co, nevím, není to, nepřijím, je to tak cute, ale červený nos mi povedl, vypadá to jako do nějaká rýmu. A celkově, no, se to nebude můj novej look.